Pane Chytrý, ta postupová matematika, pokud jde o naši skupinu, je poměrně brutální, protože pokud skupinu vyhrajeme, což se může stát asi, tak narazíme na Francii, Německo nebo Portugalce s největší pravděpodobností. Jak moc tohle řešíte, ty možnosti matematické? Děkuju. Tak my, abych pravdu řekl, jsme se spíš zabývali tím, vlastně, jestli vůbec postup ano nebo ne, tou pravděpodobností, jaká je a co nám to přináší. Samozřejmě vnímáme, že se nám může stát, že narazíme i na někoho tady z téhle skupiny smrti, jak se jí říká, ale jako prostě nekalkulujeme, určitě pojedeme do Anglie s tím, že tam chceme prostě zase odehrát velmi dobré utkání, to utkání zvládnout a jestli nás to prostě nasměruje tam nebo tam, tak to necháváme, když to řeknu, takové té vyšší moci a prostě to přijmeme jako fakt. Vy anglickou ligu, anglický fotbal znáte velice dobře. Máte pocit, že preferují spíše konzervativní typ hry a máte pocit, že jejich manažer dokáže hrát i jinak než konzervativně? Tak za nás jako určitě dokáží hrát i jinak než konzervativně, nebo Anglie udělala velký vývoj v posledních letech a ta její hra je variabilní, má k dispozici spoustu špičkových hráčů, samozřejmě ty se právě trošičku liší, takže si myslím, že i ta hra a způsob hry Anglie se odvíjí od toho, který hráči jsou aktuálně na hřišti, ale co jsme měli možnost vidět v těch zápasech, tak dokáží velmi dobře využívat přednosti těch hráčů, který mají k dispozici a velmi dobře přizpůsobovat tu hru právě těm individuálním schopnostem, takže určitě ano. Já bych se ještě jednou vrátil k tomu dotazu ohledně toho zdravotního stavu, jestli jsou teda všichni kluci po tom včerejším zápasu v pořádku. A ještě druhá otázka, jak podle vás teď vypadá Anglie, jaký zápas očekáváte? Změnila se třeba nějaký hra oproti těm předloňským dvěma zápasům v evropské kvalifikaci? Já bych řekl, že ani ne. Čekáváme tu Anglii prostě tak, jak se prezentuje poslední roky. Prostě obrovsky silná, výborně namíchaný tým, mají tam prostě zkušený hráče, který hrají v nejlepších klubech, mají tam prostě zkušenost, mládí, kvalitu. Uvidíme teďka. Prostě v tom zápase se Skotskem to bych nebral jako měřítko, prostě to bylo derby utkání, který má své specifika, bylo tím ovlivněný, ale jinak si myslím, že Anglie se bude prezentovat prostě tak jak hrála poslední dobou, to znamená velice silná na míči, spoustu výborných hráčů, uprostřed hřiště, obrovskou rychlost, kreativitu a schopnost střelit branku v útoku, takže mají prostě všechny zbraně k tomu, aby potvrdili to, že jsou jeden z největších kandidátů na vítězství v celém turnaji a my prostě se budeme snažit naším výkonem maximálním prostě jim čelit a pokusit se, tak jak třeba v tom domácím utkání, hrát o body v tom utkání. A zdravotní stav toho týmu je dobrý, je lepší než vlastně po tom předchozím utkání, tak za to jsme rádi samozřejmě a doufáme, že nám to tak vydrží.